očekává ten úžasný termín, který vy musíte odmítnout. Kvůli tu si takovou nějakou překážku, musíte smít, aniž by vás to zabolilo, jo? Ale taky nebo to, abyste se k tu překážce vůbec dostali, doufám. Právě! Kdo má to?
Předsedové zákony! Předsedové zákony! To je dobrý, tím co musíte! Pojď můj záchod! Maturitu taky takhle někde. A DCčko! Já jsem představil, že tu má maturitu.